Tak, milí diváci, jsme tady. Hej! Radek byl na to upozorněn, protože do poslední chvíle tady něco hledal a zatím to nenašel, třeba to časem najde. Takže tady vítáme všechny diváky, kteří dorazili na začátek tady našeho silvestrovského streamu 2016. Lomeno 17. A máme tu první follow. Jej. Na Twitchi. Na Twitchi. Na YouTube by se měl zobrazovat taky. M5Grand.cz následuje na Twitchi, ale my streamujeme na YouTube. Ano, ale na Twitchi se dneska možná bude streamovat taky, za předpokladu, že s Radkem si potom pustíme oba nějakou hru, se které by byly zajímavé pohledy od nás obou, takže bude možná streamovat oba v té herní části, teďka k tomu samozřejmě ještě není důvod. A třeba se stane nějaký podobně zábavný momentek, jako se nám stalo při tom hraní Army 2, jak jsme na to dělali i ten highlight, který se povedl jednak opravdu, co se stalo v té Army, to byla fakt obrovská náhoda, když si vezmeme, jaká pravděpodobnost je, že prostě přiletí helikoptéra, já jí sestřelím přesně tak, že spadne na Radka a ještě ke všemu řeknu tu hlášku přesně předtím sekundu, než se skulila na Radka a explodovala, že to bude dobrý. Pravděpodobnost je velice malá, ale stala se a my jsme rádi, že se nám to povedlo zachytit takhle ve streamu a právě třeba nějaké podobné zážitky dneska budou taky, takže potom případně Radek bude streamovat na Twitch. No, tak v každém případě teďka už nahlédnu do chatu, všechny tady přivítáme teda. Záznam bude, doufáme, pokud nebude nějaký softwarový selhání, technický selhání, tak by měl být. Tak, a když se na to podívám od zhora dolů, tak co tady bylo za otázky? Zdar Majku, co budeš pít? Pití. Dobrý rum. Mám rád rumy. Takže, jo. Flaška za 750 korun je dobrý rum. Tenhle ten mám rád. Ještě tu mám Diplomatico, Piráta XOčko, za kapu, taková ta klasika, že jo, to Diplomatico, no, ale to nebudu otvírat, nejvíc mám chuť teďka na Old J, moje oblíbené pití. Tak, okej, okay. Takže Radku, co ty nám teď neopovíš? Další z follow. Radkovi chodí teďka follow na Twitch, výborně. Rodan 60. Kdyby nám dal někdo subscribe na YouTube, tak se vám to tady ukáže taky. Ano. S Twitchem to tady propojený nemám. Tak, koukám, jo, slavový text nám dole jezdí pod chatem, takže to spravíme, jo, malinko šlopnu. Tady všechno je krásně vidět, jinak všechny podstatné informace budu psát do popisku streamu, takže tam nahlédněte, sem tam si to můžete F5-kou aktualizovat. A je tam všechno podstatné, co byste měli vědět, například to, jaké hry dneska budeme chtít hrát, protože dnešní stream bude trvat přibližně 6 hodin minimálně, že jo. Než se dostaneme do těch půl jedné ráno, kdy to chceme nejdřív zabalit. Takže, což je za 6 hodin. Což je přibližně za těch 6 hodin. A proto budeme hrát nějaké hry, máte je uvedeny v popisku streamu, děkujeme za follow, už je to tady. A v tomhle případě teda za subscribe. Ano. Jo, to už mě přivádí k historkám. Dneska pochopitelně teda kromě hraní budeme i říkat Johnny Stage, Johnny subscribenu. Stage. Že by až teď subscribenu? No. Nebo za to může YouTube, ještě to je druhá možnost. Nebo dal unsub a subscribe. Jo, aby se to tady objevilo. M5Grand subscribenu YouTube. Jo, hele, já bych tu šinu teďka mohl trošičku zvětit. Tak, takže kromě hraní tady dneska bude stories time, protože přes vánoční svátky až do teď se stalo toho spoustu. Dneska tu vezmeme i Geek Talk, protože přece jenom je sobota. A dneska měl vyjít i Geek Talk, ale nevyšel, protože ho právě dneska uděláme live na streamu. Takže jako obvykle řekneme nějaký ty naše příběhy, nějaké zajímavosti, co se nám staly za poslední týden, či více. Pokud si na něco ještě vzpomeneme, vidí Radku, ty vždycky vzpomíná, že je a to jsem chtěl říct a tam to jsem ještě chtěl říct. Tak můžeš vzpomínat. A ano, mám na to dost hodin. Máš na to ještě dost času. Já vezmu věci, nebo projdeme teda Geek Talk komentáře, nějak trošičku gipko, aby jsme se teda dostali potom k hraní nějakých těch her, to máte teda napsaný v popisku streamu, máte tam i hlasování, co byste případně chtěli vidět vy. Neříkáme, že se podle toho budeme přímo rozhodovat, ale tak nějak nám to může trošku naznačit. Takže soupis her tam je, jinak všem teda teďka děkujeme za ty subscriby, ano. Ještě byl follow na Twitchi od Cyberspeed32. Yeah. Tak, skvělé. Aby se neřeklo. Skvělé, aby se neřeklo. No, tak, ale teďka,
Uděláme na začátek nějakou tu talk show, protože jako obvykle na začátku vy máte na nás nějaké otázky, takže nejdřív vám na ně odpovíme. Potom se teda přesuneme k nějakým těm historkám, možná neřeknu ze své strany všechny hned na začátek, možná to tak nějak rozložím po dobu toho streamu, aby to teda jste se ještě měli na co těšit. Potom se teda podíváme na ten Geek Talk. No. Jo, potom se podíváme do Geek Talku, projedeme všechny komentářové sekce jeho pěti částí, snad to půjde v cuku letu. A následně si teda půjdeme něco zahrát. Něco si zahrajem, hodinku, hodinku a půl, jak nám dlouho to nějakým způsobem ta hra vydrží, jak dlouho nás bude bavit. A potom zase pravděpodobně bude nějaký prostor pro talk show, no a potom se půjde něco hrát, prostě času je dneska dost, takže by se to mělo stihnout tak nějak všechno v rozumné míře. Tak, ale teďka už k těm dotazům. Patros 159 sleduje stream. Na Twitch. Tak. Jsou i na YouTube song requesty, bohužel ne. Na YouTube, no ne, že by to nešlo, ale na YouTube není možné dělat song requesty kvůli copyright claimům. Protože kdyby my jsme tady s Radkem live pustili něco, na co YouTube má nastavený copyright, tak by nám ten stream to pauzlo. Vám by ho to vyplo, protože jakoby bychom vysílali něco, na co nemáme práva. My bychom streamovali dál, ale dokud by ten bot jakoby nerozeznal, že už tam není copyright infringement v podstatě, tak vy byste měli černou obrazovku. Jo. Což právě je výhoda Twitche, protože ten tohle to neřeší. Ve většině případů. Občas se stane na Twitchi, když je fakt něco jako přímo od lidí, od těch společností daný, že tohle tam prostě je striktně zakázaný a ten bot to rozezná, tak vypne zvuk na Twitchi. Občas se to stane. Tak, co tady máme dál? Tak co dneska, benzín nebo nafta? Smajlík, co Radku? Já jsem říkal, já jedu na naftě. Jedeš na naftě, dobře. Černá jak může být. Černá jak může být. No já teďka jedu na energiťáku, protože já jsem ze včerejška na dnešek nespal. Nějak nestíhám. Takže... Pane, jak se přeceňuje. Se potřebuji trošku nakopnout, abych do té půlnoci vůbec vydržel. No. Dej si. Máš tam ještě ode mě ten. Jo, mám celou tu pixličku, no. No. Víš, že to tu mám, ale ne. Dej si jeden a vydržíš do příštích Vánoc. Jo, právě, já bych ještě rád. No, nebudu říkat dneska, ale zítra bych chtěl jít nějak rozumně spát, abych dohnal ten deficit, takže to radši už nebudu kombinovat. Tak, co tady máme dále? Takže drunk stream, jasně, takže až tady dopiju energiťák, tak se nebojte, pustím do toho pití. Ale ještě chvilku budu radši zastřízliva. Tady vyřešíme nějaký ty podstatné věci a potom se můžu začít blbnout. Tak, a technický dotazy, který je komplikovaný zodpovědět, tady dneska vůbec řešit nebudem, to sorry to. Na to není tady prostor, rádi bychom se věnovali jiným věcem, máte k dispozici komentářovou sekci posledního Tech Talk videa, tam to prosím směřujte. Nejpozději zítra vám na to odpovím, takže jako v klidu. Tak, co pak tady máme? 18letou skockou. A zakapa je dobrá. Dobrota, ne. A tady Old J, to je takový trošičku sladší pitíčko, tady tohleto. Jsem objevil. Paďáči. Ale... Další follow. Se dá pít ve velkým. A Radek se učí Armu 2, has follow stream. Hello, senpai napsal keksík. Čau, pamatujete, kdy jste se poprvé opili, tak. Už neumím číst, ale jsem ještě nic nepil, to je hrozný. Hele, já to vím a bylo to při nahrávání videa. A je to skutečně zdokumentovaný, takže si to může dohledat kdokoliv. Když si půjdete na Tartaruscast YouTube kanál a najdete si videa BGC, je to v seznamech videí, tak v první stovce, respektive v prvním seznamu videí, kde jsou videa 1 až 200, tak je video 100 plus 100 speciál. A tam jsme s Tomášem slavili to, že máme 100 subscriberů a 100 video zároveň. A tam my jsme, tam jsme právě dělali speciál, že pokaždý, když jsme umřeli, tak jsme si dali odhadem, protože já jsem neměl sklenku, tak odhadem jednu štamprli něčeho, co jsme měli po ruce. Tomáš tam měl nějakou drahou visku, já jsem se spokojil s 80-kovým strohem. A to bylo jako zajímavý, protože já jsem tu 300 litrovou flašku vypil celou za to video.
A pak jsem měl ještě pár dobrých doušků domácí slivovice, moravský. Mm. Takže tam jsem se skutečně prvně opil a velmi mě to štvalo, protože další den jsem ani neměl kocovinu. Takové zklamání, viď? Všichni... To bylo strašný zklamání, no. Všichni ti na to připravovali a ono nic, to je. Právě, všichni, že se opiju a pak se vůbec nic nepamatuju. Já si pamatuju úplně všechno, co se dělo. Jak při tom nahrávání, tak po něm. A pak jsem šel prostě spát a ráno nic, úplně v pohodě, dal jsem si snídaní a nic prostě. Hmm. Tak ono, když se pije dobrý pití. Ten alkohol se prostě přeceňuje. No, ale ono jako když piješ dobrý alkohol, tak právě druhý den nemáš kocovinu, jo. No jasně. Jo, to opravdu jako musí být alkohol jiný trochu, no. A hlavně a kombinování opravdu různých druhů, z toho potom člověku bývá šoufl. Kombinovat to fakt ne. Jako to, že jsem si pak dával tu slivovici ještě, tak ty už jsem fakt moc neměl. To je v tom videu i slyšet, že tam jsem si dal fakt asi 3 nebo 4 luky maximálně. A to už jsem vůbec nebyl potom. Tak komentáře tady k té diskuzi jsou roztomilý, jinak ano, v pozadí dělostřelecká palba, protože hej, oba jsme v Praze a tady Silvestr jako v každém asi velkém městě už začíná trošku dřív, takže tady lidi odpalují jako život, jak už můžou, takže sem tam to uslyšíte tady. Tak, já se teda podívám na další komentáře. Jo, počkej, ještě já jsem neodpověděl vlastně, kdy já jsem se poprvé opil. No, to bylo na Airsoftu. A to jsme nepili dobrý alkohol. A z toho si moc nepamatuju. Jo, to... Já k tomu fakt nemůžu nic říct, protože to vím, že jsem se opil. A vím to jenom díky tomu, že si z toho večera nic nepamatuju. Takže asi tak, no. Ale jinak na Airsoftu nepíte, jako není to dobrý. My jsme už byli po akci a přespávali jsme, že máme venku, že stanovali jsme, druhý den jsme měli odjíždět, tak jsme se tam vožrali. Nepít před softem, není to bezpečný, jako jo, to ne, ale... Ano, Teo tady píše, kvalita je rozdíl mezi opitím a otravou. No, jo, no. Asi tak, taky by se to dalo říct. Takže... Jo, to jsem se poprvé opil a kdy to bylo? Mohlo mi být tak 16, 17, kdy jsem se jako fakt opil, jako jo, že do němoty, dalo by se říct. No, to bylo na softíku, no, tam někdo měl ty vole v Camelbacku vodku, no. Pěknej blbec. A pil při akci, ne? Nebo na tanu. No ne, on to v tom prostě měl a potom samozřejmě to do toho nemůžete dát, protože to potom hrozně je problém vyvětrat, jako jo, z toho kemlu. Jasně. To je jedna věc a no. To... No ale vypili jsme ho, no. Tak. Kamandujem, že mi někdo něco napsal. Na chvilku Radkovi rozbiju kameru. A vy to nevidíte. Ha! Dobrý. Ne, dobrý, tak se vrátíme k Radkovi. To je problém, že mám málo monitoru. Potřeboval bych 4. monitor, abych tam měl Skype, abych Radkovi mohl mít stabilní okýnko, a i když tam budu s tím manipulovat. Tak, dobrý. Takže k dalším komentářům... Dotaz. Proč jsme utekli od Tomáše? Jašišmanko, tady se od něj neutekli. Odpověď najdete v prvním videu tohoto kanálu. Ano. A zároveň se to řešilo ve dvou videích na Tartarus Castu, kdy jsme říkali ty naše důvody a potom bylo speciální rozlučkový video, takže tam všechno je řečeno. Takže stačí se na to podívat, tam jsme to všechno řekli. Není třeba se opakovat. Tak. A kdyby jsme byli svině, tak jenom řekneme, tyto informace jsou dohledatelné na internetu. Jo no, a nebo kdyby jsme byli jako naše média, která velice rádi někdy používají zdroje YouTube, že jo? Vždycky. Jo, vždycky pouští video z nějakého kanálu a jako zdroj tam napíšou YouTube, ty vole. To je přesně jako dát zdroj internet, ty vole. Tak přesný, no. Ty jo. YouTube je, co se týče jakoby videí, skoro synonymum k internetu. No. Dneska už rozhodně jo, no. A jak tady někdo napsal, protože stejně netočili spolu a nešlo to, aby vydávali videa pravidelně, to nebyl ten důvod, to ne. To tak nebylo. To možná už někdo si takhle nějak jako převymýšlel, protože už to bylo dávno, když jsme to řešili, ale ty důvody byly jiné. Tak.
Keksík nás tady zasypával otázkami. První japonské pivo nebo ořechovic? Otázka, co je to za otázku, jo? Jako, co preferujeme? Nebo je, co jsme pili první? Nebo jako... Je to jedno. Ořechovice je dobrá. Tak, hotovo. Já japonský pivo jsem neměl. Nikdy. A ořechovici jo, takže... ořechovici. A po českém pivu se o ničem jiném, kromě o německém nedá říkat, jako, že je to pivo, jo. Aha. Takže to máme tady v kotlině docela smůlu, když vyjedeme někam mimo a dáme si pivo někde u ní. Pivo. Jasně. Tak, teďka je tady otázka, Majku, nejtěžší technická otázka. Jak tvůj Čičmund prožívá dělostřelecké manévry? Pí. Jako malej se toho bál hodně, zalízal, vždycky někam se schoval, třeba na půl dne a nevylez. Ale teď je to starý kocor, zkušenej, tedy chrápe. Jinak já nemám dneska ustláno, právě protože mi chrání na posteli, jak jsem ho nechtěl vyhazovat, takže mám rozestláno jenom. Jinak kocor je v pohodě. Tak, co pak tady máme ještě dál? Jak se jmenuješ na Steamu? Tato informace je v popisku každého našeho videa. Už od počátku našeho kanálu. Je to tak. Hmm. A je tam spousta dalších informací. Užitečný. A jak vás nabádá konec každého našeho videa na YouTube? Více informací v popisku videa. Tak. Ta-ta-ta-ta. Co pak to tady je dál? Tak samozřejmě děkujeme za všechny ty přání do nového roku a podobně, ale na to ještě bude čas, jo? To ještě je čas. Jo. Tak. To si nechte až za 5 hodin. Dobrý, takže samozřejmě nebudeme tady řešit úplně každý komentář, protože to bychom se nikam nepohnuli. Budeme tady filtrovat tady nějaký ty zajímavý nebo nějaký, na který chceme pochopitelně odpovědět. Záznam bude, jak bylo řečeno, pokud nebude technická závada. Jídlo nebo voda? Já mám rád kapalné jídlo. Ale teď vy nejíte. Já bych si vybral jídlo, protože ve spoustě jídla je obsažena voda, třeba vodní melon. Jak se máme? No máme se dobře, streamujeme, dobré pití tu máme připraveno, diskuzi tady máme, příběhy pro vás máme připravené, nějaké historky tady si tu budeme předávat s Radkem. Radek má vždycky takovou nepříjemnou vlastnost, že my si vždycky zavoláme a chystáme to tady, že jo, dopředu, protože to jsou fakt hodiny chystání. Třeba tenhle ten stream jsem chystal už 3 hodiny, jako jo, před tím, než jsme tady začali. Ještě včera jsem ho chystal, prostě udělat thumbnail, popisek, rozmyslet si plán, připravit si strukturu toho streamu, prostě nějakou takovou osnovu, jak to celý bude probíhat, že jo. Teďka textíky nějakým způsobem si vymazlit a tak. No a... Radek prostě potom přijde, aby jsme si tady společně teda dohodli na tom, jak to bude probíhat, jaký hry se budou hrát. A Radek vždycky spustí nějaký úžasný story, nějaký úžasný hlášky, který potom nejsou v tom videu, protože to vždycky řekne před tím streamem. Tak já se to nemůžu, že jako když to připravuješ, tak já to nemám co dělat, tak mě ještě blbosti. Ale no, jo, no, to je... Dáš blbosti a potom to je blbosti, by se dělali právě dělat tom streamu, to bylo dobré, mnohem lepší. A, konečně jsem to zarovnal, yes. To šel na hlavní stránku Facebooku. Dobrý večer, Radek. Podle předpovědi by se zítra měl odblačnost nad Praha rozplynout. Přejeme vám příjemný sluneční den. Ne, tohle si fakt musí dechat na ty streamy, vole. To nejde, ty vole, ty si všechno řekne před ním. Takže máme se skvěle. Takže co tady potom dále je... Bude Radek zpívat karaoke? Hele, mohl bych, jo. Ale myslím, že to nikdo nechce. Jak vznikl název kanálu? No. Dlouhou komunikací. Ale tobě vím, že Radku, když jsem to vymyslel, tak se ti to původně úplně nelíbilo. Jsi měl proti tomu nějaký výhrady docela podstatný. No, jako jo, protože... Takhle, ono by se to dalo najít v historii Skypeu, jo, ale no, mě tam moc daleko. Neseděl ten název Geek, jo. Jo, no. Protože
To, jak to Mike obhájil, je to, že český slovo geek, nebo tak, jak je pojatý prostě tady, jak ho známe v Česku, tak je trošku jinak ta definice než zahraničí třeba. Zahraniční, než anglický slovo geek. A hlavně v Americe. Protože, hlavně v Americe, no. Proto mě se nelíbilo, protože já jsem jakoby, pro mě byla bližší ta americká definice toho slova, než ta místní, lokální česká. A proto mě to moc nevyhovovalo. Mike si to obhájil, tak to tam zbylo a jsme kýci. No, jo, je to tam, no. Takže tak, a jinak samozřejmě název jsme tady s Radkem vymýšleli dlouho. Měli jsme mnoho verzí, mnoho, skutečně. Než jsme se dostali k tady k tomuto nakonec. Tak, OK. Takže potom, co pak tady máme dál? Tak tady hned z fleku vymyslel lepší název, očividně. Ano, tak jako to... Ramikdek. Jo, ale my jsme vymýšleli podobné věci, to si nemyslete, jako my jsme taky toho měli hodně. Jo, no. Kolik nám je? Ha! To máte napsaný v About, o kanále. Tam základní informace. Ale já jsem ji, Radku, nějakou... Mění se to každý rok, ale, takže bacha na to. My to každý rok aktualizujeme dokonce, jo. Dokonce víckrát ročně. No. Vždycky, když se to změní. Pokud se nám chce, tak víckrát ročně, přesně tak. Radku, co budeš pít? No, aktuálně tady svoji naftu. A pak, až se bude blížit oný čas, jedné noci o půlnoci, Radek zmáčkl čudo moci, dojdu si do Lenice. A vytáhnu si tam Bohemia Sekt. No jo. Radku, co by si nám zaspíval? Když co bych zaspíval, já vůbec netuším. Já ani nevím, kde bych... No, na YouTube bych našel karaoke songy nějaký. Ono vždycky openingy různých anime jsou dobrý karaoke. jo, to je fakt, no. Dobrý. Tak, ale myslím si, že tady tohle to už můžeme opustit od téhle diskuze a teda posuneme se skutečně k něčemu dalšímu. A tím teda budou nějaký ty stories první. Takže co já tady mám? Jinak připomínám, potom co si řekneme nějaký tady vánoční stories, co se nám událo, tak se přesuneme ke Geek Talku. Komentářovým sekcím budeme na to reagovat a následně teda už budeme něco hrát, jo, by bylo jasno. Takže, co já jsem si tady připravil za věci? Tak, mám tady samozřejmě informaci ještě k tomu videu, které teďka nedávno vyšlo na kanále a bylo vysoce úspěšné, což mě skoro bolelo u srdíčka, protože to video mi trvalo udělat jenom pár hodin. A jiná videa, za kterýma se lopotím desítky hodin, tak potom tak sledovaná nejsou, ale chápu, proč zase bylo tak sledované, protože kombinace thumbnailu a nadpisu je taková, že to lidi zaujme. Já jsem kliknul na ten odkaz, co bych zpíval. Jo. Je to Best Dubstep Mix 2016. Potěšující. To bych si zaspíval, no. Teda. To by teda Radek měl co dělat, no. Dobrý, nicméně, zpátky teda k příhodě. Šlo samozřejmě o tu příhodu s Windows 10, která se mi právě stala, když jsem byl u rodiny v Ostravě. A chtěl jsem k tomu říct ještě takový malej dodatek, v tom videu snad bylo řečeno všechno podstatné. Já jsem to tehdy psal i na Facebook, takže ty, co to tam četli, moc dobře ví, jak to celý probíhalo. Spousta lidí se na to podívala, komentovala, takže jo, to je docela jasný. A co bych chtěl říct k tomu notebooku, ne mýmu, který jsem tam potom v tom videu hlavně řešil, ale ten notebooček, právě člena rodiny, který ho tam měl taky a který se taky začal aktualizovat, tak potom, co se tam nainstalovaly ty aktualizace na Windows 10, tak na tom notebooku přestal fungovat USB 3 řadič. Takže přestaly fungovat USB 3 porty na tom notebooku a musel jsem to manuálně tam 2 hodiny řešit a opravovat. Takže jako, to je jako, zase říkám, jo, některým lidem Windows 10 můžou fungovat úplně v pořádku, neřeším, pohoda, klídek, jo. Ale já se prostě tak často teďka setkávám s tím, že ty Windows 10 třeba fungují lidem, ale potom vyjde nějaký update, který tam něco domrší. A něco jim přestane fungovat a třeba USB 3 na tom notebooku je poměrně důležitá věc, přes kterou připojujete flashky, externí harddisky, prostě cokoliv dalšího a prostě když to na tom notebooku přestane fungovat, tak prakticky najednou z velké části ho nemůžete používat. A si říkám, ty vole, jak je fakt možný, že tohle to Microsoftu prochází?
Jo, protože vycházely aktualizace na Windows 7, na XPčka, na Visty, na Windows 8, 8.1, ale nikdy nebyly tak obrovský problémy jako na těch desítkách. Jestli fakt jako říkám, kam to sakra spěje. No, ale ještě jsem chtěl říct jednu věc, a to je, že právě do komentářové sekce tady tohohle videa napsal jeden člověk takovej krásný ukázkový komentář, který tady prostě musím vzít, já ho najdu. Jsme se k tomu s Radkem oba vyjadřovali. Ano. A zase, já bych to tady chtěl vzít jenom z toho důvodu, že prostě ten náš kanál tady vedeme nějakým způsobem, aby jsme se tady pobavili, aby vy jste se pobavili, když sledujete tu naši tvorbu, ty videa, která vás baví, zajímají, ať už herní, nebo diskuzní, nebo jakákoliv jiná právě. Ale zároveň právě vždycky, abyste se jako něco naučili. A já bych vám tady prostě chtěl ukázat jasný případ člověka, který prostě píše na internet krásné blbosti. Může být to třeba mladý člověk, který ještě to v hlavě nemá úplně srovnaný, jo, to plně chápu, ale prostě někteří lidé mají opravdu obrovskou tendenci psát na internet svoje moudra a tím se sebe dělat dobrovolně blbce. To je docela běžné, ale tenhle člověk to ještě povýšil na takovou tu druhou úroveň v tom aspektu, že ještě si dovolil jako tady nás urážet, jo. A přitom prostě neví nic. Jo, prostě nemá absolutně přehled o tom, o čem mluví, a proto mluví hlouposti, co si dá čekat. Třeba já s Radkem, my si taky určitě vždycky máme, uděláme na něco názor, i když nemáme dostatek faktů, na nějakého youtubera, na něco, co se ve světě stalo, cokoliv, jo. Ale když právě víme s Radkem, že třeba se může mýlit, protože nemáme dost těch informací o tom, tak nemáme potřebu se o tom šířit na internetu, protože dost pravděpodobně si uvědomujeme, že o tom víme velký kulový, a proto se ty naše myšlenky nemáme potřebu šířit dál, že jo? Na tohle ten človíček měl trošku jiný názor. Tak, a já teďka, jak bych to tady udělal, já bych to tady mohl nahodit. Já bych tady mohl přepnout, aspoň to vyzkouším, jestli to bude fungovat, na Geek Talk layout, protože ten tu máme nachystaný taktéž. Mm-hmm. Takže já udělám takhle klik. A ano, tady to máme. Já na chviličku vypnu tady YouTube chat, aby to bylo vidět, jo. Takže on tady napsal pod to video právě o těch Windows desítkách, kde jsem ukazoval ten problém, který nastal. Jo, myslím, že to video skutečně není problém tady na kanále dohledat, vyšlo nedávno, když tak Radko, můžeš hodit i do chatu teďka. Jo, a on tady napsal, a já jsem to v tom videu nerozebíral, protože jsem neměl potřebu, jo, to jako rozebírat, ale taky bych to tady chtěl uvíst ještě na pravou míru, když mám tu možnost. On se tady zeptal, proč jsem vůbec instaloval Windows 10 na ten notebook, že jo? Že to je, tady píše jenom moje chyba. Vlastně je moje chyba, že Microsoft dělá špatně svoji práci, udělá špatně svůj operační systém a já potom s tím mám problémy. Takže to je moje chyba, ne toho, kdo ten software zajišťuje a já jsem si od něj ho musel koupit, jo, okej. Okay. Pohodě, pokud on takhle uvažuje, tak well, doufám, že v životě nebude nic reklamovat, protože jeho chyba, že si někde co koupil a ono mu to nefunguje. Výborná logika. Ale tohle to neřeším. Jo? A on tady dál píše, že na internetu je plno varování, proč neupdatovat na Windows 10. Lama. Ono je velice vtipný, že zase tenhle ten člověk tady píše, že na internetu je spousta varování, že Windows 10 mají svoje mouchy, když já sám tady na tomhle kanále o tom dost často mluvím. Je prostě vidět, že on tenhle ten kanál nezná, absolutně nic o tom neví, ale hned přijde a poučuje. Úžasné. Super, že? Ale nejvíc vtipné na tom je, že já jsem právě na jednom z videí už o tom Windows 10 o tom notebooku mluvil. A on to tady Radek napsal a odpověděl mu, že právě šlo o to, že já jsem ten notebook s těma Windows 10 už koupil. Já jsem na ně neaktualizoval. Já tam Windows 10 měl. Ono takže, totiž, jak jsem psal v tom komentáři, no, tak jakmile vyjdou nový Windowsy nebo nový operační systém, tak všechny předinstalované zařízení na něj přejdou. Mají smlouvu ty výrobci s Microsoftem, že tam musí spát ty no, nejnovějších operační systémy, bohužel. Takže to je první věc, prostě ví kulový a píše, ale prostě tady ještě uráží, jo. A přitom, jak jsem tady napsal dál, on ze sebe dělá úžasného blbce tady a já to vezmu na ten stream a ukážu, jak je blbej, když to fakt řeknu na férovku. A dobrovolně. Protože prostě vůbec nic neví, ale má tendenci na internetu poučovat, takže bylo by dobrý, abyste třeba, nevím, pokud máte nějaké své mladší blížní třeba, já mám taky dva mladší bratry, tak dneska děti jsou na internetu pro pomalu od 3 let, že jo? Jo. Třeba neumí ještě psát, jasně, ale už jsou na internetu, sledují YouTube od 3 let. Úplně dneska normální.
známe to. Ale právě proto by bylo docela dobrý, kdyby se třeba už na školách v první třídě přibyla nová právě nějaká výchova pro ty děti, jak na tom internetu fungovat a že ne každý je zvědavý na jejich moudra a taky často se můžou třeba mýlit a dělat za sebe blbce, takže jako pokud to nedělá samozřejmě školství, což bude ještě nějakou dobu trvat, než se tohle to nějak střebá, že jo, tyhle ty novátorské věci do školního systému, že jsou potřeba nějak vést ty děti od malička v té digitální výuce toho digitálního světa, jak tam psát a žít a komunikovat, tak je to na lidech z rodiny, aby to nějak tak předali těm svým mladším členům, řekněme. Takže jo. A jinak já doufám, že ten člověk, co to napsal, skutečně jemu nebylo ani aspoň 12, protože jestli jo, tak jeho IQ je bohužel velice nízké. Ale jo, na internetu samozřejmě na takový lidi narážíme pořád a já to tady nějak extra neřeším. Já jenom prostě to tady beru zase jen takový malý poselství, jo. Takže to je tahle ta věc. Takže příhoda s Windows 10 a to, že se rozbil třeba ještě na to notebooku USB 3 a další věc ode mě. Radku, máš tady teďka ty nějakou příhodu, kterou bys si rád řekl, než já se vydám k něčemu dalšímu? No víš, jako William Shatner. příhod mám s několik, řekněme. Ale nevím, jestli ty nechceš mít nějaký jakoby ucelený tematický celek. Jakoby, myslím, vánoční tematický celek, jestli nechceš mít nějaký ucelený, nebo to chceš prostě, říkej si, kdy chceš, co chceš. Hele, teďka řekneme nějaký ty stories, já jsem právě myslel, že bychom ještě to nějak rozložili, potom řekl něco ke konci, ale já mám jeden teda vánoční příběh s otvíráním dveří. Jo. A potom tu mám dva, už jakoby ne vánoční, ty můžu říct později. Takže klidně teďka, jestli máš vánoční příběh, tak spust. Jenom ještě jsem si teďka uvědomil jednu věc, jsem zapomněl říct tady, jak jsem se do toho zabral. Ještě mi chodili komentáře k tomu notebooku, že když jsem tak nespokojený s Windows 10, proč si tam nedám ty svoje milované Windows 7? Jo, někteří lidé mi taky takhle arrogantně psali, třeba i na Facebook a na mail. Představte si to, jo. Jsou prostě lidi, kteří jsou schopni takhle arrogantně psát. No a ty lidi zjevně absolutně zase neví, o čem mluví, jako ta myšlenka jich je logická, ale neví, o čem mluví, protože hádejte co, na ten notebook, který tady dole mám, nemůžu dát Windows 7, protože není podpora ovladačů pro ně. Takže já tam nic jiného než desítky mít nemůžu, protože opět Microsoft udělá dup a ovladače se nebudou dělat pro nová zařízení, pro jejich starší operační systémy, protože Microsoft všude chce mít ty svoje nejposlednější. Takže prostě nemůžu tam mít jiný Windowsy než desítky, takže to je prostě to omezení. Tak, ale teď už jsem skutečně tomu řekl všechno, takže Radku, spust svůj vánoční příběh. Já přemýšlel, co jsem to vlastně chtěl říct. Já mám jakoby několik věcí, co se udály s ohledem na Vánoce. Všechny se vztahují k jedné věci, kterou jsem dostal pod stromeček. A sice to jsou vlastně věci, o kterých jsme ještě nemluvili, nějak veřejně, co jsme kde dostali, kdy. A právě tahle věc, to mě úplně jako šíleně překvapilo. Můj starší bratr, ne ten, co ho znáte, ale ten druhý, tak daroval ne konkrétně mě, ale víceméně tak nějak jako všem PlayStation 4 a PlayStation VR. A my jsme to poměrně rozsáhle vyzkoušeli. Já, jako zážitky z toho jsou fakt jako úžasný. Já jsem říkal už snad nějakým geektalku dřív, že VR, co se týče jakoby headsetů, takže ten PlayStation VR je nejlepší z nich. Protože za jedno je nejlíp nastavitelný a za druhý je to jediný headset, do kterého člověk může s brýlema. Jo. Do Vive se dostanete s brýlema, ale jako tam už zavazejí, tam už se dotýkají prostě těch vnitřních čoček a už je to cítit, že jakoby ten headset samotný se jich dotýká. Do Oculusu se ani nevejdou. Do PlayStation VR s tím, jak je to nastavitelný, tak i když jsem jakoby ty brýle samotný, oni jdou posunovat dopředu, dozadu, tak i když je mám úplně nejblíž k sobě, tak se tam furt vejdu s brýlema a nedotýkají se těch vnitřních čoček. Což je úplně úžasný pro lidi, co prostě musí mít brýle, aby viděli. Tak jako jsem strašně rád za to, že mám k dispozici právě PlayStation VR.
A hráli jsme na tom několik her. Samozřejmě pro mýho synovce, který mu je teď sedm. A tak to bylo úplně úžasný zážitek. Samozřejmě VR hry zatím žádný nejsou, jo. Takže tam byly jenom nějaký ty technický dema, prostě jenom ukázky prostředí, čo, a takových chycí. A byla tam vlastně jedno demo, který je podle námětu filmu Propast. Že člověka tam vlastně spouštějí v malinký kleci do hlubin moře, do propasti, kde jo. Je jaderná ponorka a on tam teď mají něco vyzvednout. No a jakmile je hráč úplně dole, tak ho napadne žralok, že jo, poměrně velký, větší než ta klec. Pohodně větší. A strašně vtipný bylo právě, že mýmu synovci, tak jemu se to strašně líbilo, dokud tam nebyl ten žralok. Jo. Že on prostě všude se rozhlížel, koukal se, strašně o tom bavilo, pak se objevil ten žralok, tak si zvednul ten headset, jakože ne, ne, a dával to svýmu tátovi, že jo, mýmu bráchovi. Jako teď ty. A ve chvíli, kdy ten žralok odplul, tak zase teď já. To bylo strašně vtipný. Pochopitelná reakce. Prostě, jo, no. Je to prostě přišlo vtipný. A druhá příhoda související s tím VR. Dneska já jsem si stahoval nějaký dema do toho VR, který tam jsou dostupný, protože fakt toho moc ještě není na ten PlayStation. A jedno z těch dem je koncert Hatsune Miku. Jakože doslova člověk je tam prostě vsazený do virtuální koncertní haly, může si přepínat pozice, kde sedí, lebo nestojí. Jasně, ano, nevím. No. Jako kontrolér má prostě glow stick. A probíhá tam úplně normální koncert, konkrétně teda jeden song, ne celý koncert, ale jeden song od Hatsune Miku, teď už si nespomenu, který to byl. Abych taky mohl zkusit najít, tyjo, aby lidi věděli, co je Hatsune Miku, tyjo. Je to Vocaloid, což je další cizí slovo, který... Ano, já vím, že spousta lidí asi... Takhle, je to počítačově generovaná postava, která zpívá elektronickým hlasem songy, který skládá člověk nebo skupina lidí už teď. Ale původně Hatsune Miku byl prostě projekt, v podstatě i studentský si myslím, že člověk udělal vlastně virtuální postavu, co zpívá a psal pro ní songy a tahle postava, konkrétně tenhle konkrétní vokalist Hatsune Miku, má víc fanoušků a na její koncerty, jakože skutečný koncerty v obrovských vyprodaných halách koncertních, chodí spousta lidí. Mm-hmm. A někde byly statistiky, že má víc fanoušků než Justin Bieber. Jo, no, tak se to tak píše, kdybyste to chtěli najít. A jako můžete se zeptat, jak lidi můžou chodit na jako do skutečných koncertních hal na virtuální postavičku. Podívejte se na YouTube. Ona je normálně holograficky projektovaná do prostoru toho pódia. Mm. Takže je skutečně ve 3D na životní velikosti, což je docela zajímavý, že je tam jakoby vizuálně, dejme tomu 16-letá holka, která má 2,5 metru. No. Jako docela zajímavý pohled na to, jak to vlastně i vypadá na těch skutečných koncertech. Děkujem za další subscribe. Dan Hume. Subscribe. Takže to bylo fakt zajímavý jako zážitek podívat se, jak to vypadá. Dlouho mě to nebavilo, to musím říct. Ale jo. Ještě aby tě to bavilo. S tím VR koukal jsem na pár her, co si v budoucnu budu pořizovat k tomu, ale jak jsem říkal, do tak poloviny roku 2017 nebude nic pořádného. Takže hry pořádné na virtuální realitu teprve budou. Co se týče toho PlayStationu, na Vive a Oculus vyšly stovky doslova, skoro možná už k tisícovce her a některý jsou lepší, některý jsou horší,
Ale jsou tam skutečně hry, které se dají považovat za skutečné hry, nejenom za technický téma. A nejenom nějaký jednoduchý fakt hříčky. No. No. Ale to je tím, že je to prostě extrémně otevřená platforma, že jo? Sony je Sony a tam jako dostat hru, to je fakt jako poměrně složitá záležitost. Co jsem tím chtěl říct, pokud si chcete pořídit VR a ještě PlayStation VR vychází nejlevněji z těch třech, plus Vive a PlayStation, tak PlayStation VR je na provoz nejlevnější a do budoucna proto budou poměrně kvalitní hry, protože na ten PlayStation Store, případně přímo krabicovky, tak nebudou žádný jako extrémně shit hry, které procházejí běžně na Steamu. Takže pokud máte zájem o VR a chcete ho třeba ukázat i širší rodině, tak to PlayStation je to, co vás by mělo zajímat. A hlavně to teda můžou využít i lidi s brýlemi, což je no. Teďka výhoda oproti veškeré konkurenci taky, no. Tak, Radku, takže to je tvoje vánoční příhoda, jak jsi zkoušel VR, jo? No tak jako to je asi to nejzajímavější, co se událo. Hele, tak dobře. Pak můžu ukázat ještě jeden dáreček, co jsem si daroval sám teda. Jasně, takže můžeme tady říct nějaký dárky, co jsme dostali, to by možná taky bylo docela dobrý. Ale mám to dvě věci teda, ne dva dárky. První je sada třech knih, kterou jsem si daroval sám. To Majku, tě možná překvapí, co si kupuju za knížky. Tak první, já nevím, jak to bude vidět vůbec, dobře. No, bídně, no. Ano, potřebuješ... Na chvíli tady rozsvítím, nebo počkej. Radek zbělá. Ještě víc. No, já to zkusím. Já rozsvítím, takže teď extrémně zbělám, tak se nalekněte. Blik. Světlo. První, je to vidět. Je to vidět. Knížka, co se jmenuje Parapsychologie, duševné výzkumy a objevy. Druhá od stejného autora, Břetislav Kafka se jmenuje autor, je Kultura rozumu a vůle. Jak je to vidět, tohle je ještě v obalu. A třetí z té série Duševné výzkumy a objevy. Nové základní nové základy experimentální psychologie. Takže tohle jsou tři knihy, co jsem si nadělal, co si přečtu a budu ovládat lidi ve svém okolí. Jasně. Tak chci říct jenom lidem v chatu, že komentáře vidím a budu na ně za chvilku reagovat, takže Radek dokončí svoje, takže nebojte. Já taky. No. A druhá věc, kterou mi daroval bratr, to mě fakt pobavilo. Je to kniha, co se jmenuje... Světlo. Randění pro geeky, jasně. To jsem viděl, no. A tohle je fakt zajímavě napsaná kniha, protože on si ji půjčil můj druhý bratr, Daniel. A jelikož on se jakoby nepohybuje v tom elektronickém světě, v herním světě, tak jako já nebo já s Majkem. A on si přečet prostě třeba jeden odstavec a říkal, já tomu nerozumím. Jo, není geek, no. No, tak skutečně ta kniha je napsaná jako až trošku ironicky pro lidi, co tomu rozumějí. Jasně. Takže to je taky jeden z těch vtipnějších dárečků. A co tě to, Radku, vůbec jako popadlo dát se na psychologii? Tak jako psychologie je super věc, jo? Když no je. Já jsem si teďka dělal zkoušku, já jako... Teďka jsem taky musel jako hodně ve chvíli, kdy člověk chápe, nebo nechápe, ale je schopen pracovat s lidskou myslí, tak je schopen v podstatě všeho. Tak jo, takže Radku, všechno? Jo. Tak, než se teda přesuneme k dárkům, které jsem dostal já, které bych tu mohl aspoň říci, ne asi ukázat, protože já to zrovna po ruce nemám, tak se teda podíváme zase na komentáře. Byla jich tady samozřejmě spousta. Tady mě dostala ta diskuze o Pražanech, jak tady Ondra všichni Hladůvka... Všichni mimo Moravu jsou Pražáci. Ano, jak tady Ondra Hladůvka napsal, že všichni mimo Moravu jsou Pražáci. Výborná definice, to mi zase připomíná, to už jsem možná na nějakým streamu nebo videu říkal taky, podle jednoho mého spolužáka z základky, ten zase říkal, že všechno na východ od Prahy už je Rusko.
pro něj. To je po dobrý pohled, no. Ale to je taky, jo, no, jako v Praze, jako Pražáku moc není, jsem zjistil. To je taky takový, to je prostě jako Amerika, tam jsou, tam prostě v Praze je spousta lidí, ale málo kdo je rodilej Pražák. Prostě no, jsem se to prostě slízá ze zbytku republiky vždycky, nebo i ze zahraničí pochopitelně a jo. Rodilejch Pražáků zase v Praze tolik není, kolik byste možná čekali. Protože vlastně ani ty Radku, ani já vlastně nejsme, že jo, taky rodilí Pražáci a žijeme tu, že jo, my jsme takový dokonalý příklad. Já jsem z Berouna. Ty jsi z Berouna, já jsem z Brna, že jo, takže jako je. Tak. Takže potom, co tady bylo dál. Majku, co pak máš napsaný na tom triku? Ha! Když si dáme armu, tak budeme dělat Burnt On. Ano, možná Radku bychom si dali armu dvojku. Mně se strašně totiž líbilo na konci té party, kde jsme tam lítal s tou A10-kou. No. Ten... To mě bylo jasný, že to v tom budeš lítat ty. Ty brďo, ale víš co s tím blastcorem, tento gaučko vypadá úplně tak dobře. Mě tak strašně, já jsem tam dělal nálety v tom party gameu z Army 2, teďka nedávno proběhly jenom na ty, na takový ty kulometná hnízda, že jo, maskovaný. Ano. Já jsem jenom tím útočil na to tým gaučka, úplně víc jsem si to stejně užíval, protože ten efekt a ten zvuk je tak boží prostě. No, my jsme to jenom slyšeli z dálky, my jsme se přibližovali k tomu poslednímu městu a teď jenom, že jo, měli jsme externí pohled a jenom jsme uslyšeli ten motor prostě, že jo, ty trysky z dálky a jenom, pozor, letí Mike, chvíli nic, o 10 vteřin později přiletěl Mike, ozval se a pak exploze všude. No, a to jsem ani nezhazoval GBUčka. No. A my jsme to měli ještě přes ten lesík, jo, jak jsme přijížděli k tomu městu. Jasně, no. Tak fakt jenom ta spožděná reakce toho zvuku, že jo, z šíření zvuku, no, jasně, no. No. Takže to, no. Takže to by jsem si rád zalítal v A10, bavilo mě to hodně. Tak. Ahoj, Majku, podporují všechny základní desky integrované grafické karty v procesoru. Ano, tak pokud máš základní desku s správným chipsetem a soketem pro daný typ procesoru, tak ano. Dělal jsem na to samostatné video v sérii TechTalk, kde jsem to vysvětloval, můžeš se tam podívat, vyhledat, budeš to v tom mít jasno. Pokud základní deska podporuje procesor, tak podporuje i případnou grafiku, která je v něm. Tak, jednoduchý technický dotaz. Dostali jste ponožky? Hele, ano, když už jsme u těch dárků. Já už je tu nemám. Už jsem je schoval, tak nic. Měl jsem tady ponožky, ještě na livestreamu ze Salhunteru jsem je snad ukazoval. Jsem tu měl ještě zabalený ponožky, no. Tak už to nemám. Ale ponožky jsem dostal. Co ty, Radku, dostal jsi ponožky? Ne, nedostal jsem ponožky. Ke zklamání. Dobrý, takže hele. Trenýrky. Výborně. Takže teďka teda já se ještě dodívám na ty komentáře a teda přejdeme k dárkům ode mne. A potom pojedeme dál. A tady v rychlosti odpověď na pár. Synovec se jmenuje Jirka po svém otci. Takže jsou Jirka a Jirka. jde mezi nima velmi dobře rozlišovat. Jeden je Jirka a druhý je JJ. Jakožto Jirka junior. Tak potom Johnny Stage tady napsal, Mike, už vím, kolik toho musíš vystřihávat při TT nebo GT. To nevím, jestli je komentář na to, že jsem se už tolikrát přeřekl a řekl jsem mi, co blbě, že to stojí za vystřihnutí. A nebo... spíš na to, co jsem tady tvořil já. No. S tím světlem. Jasně, protože jestli reaguje něco takového na nějaký hluchý místa tady na tom streamu, tak jo, na streamu je to normální, tady lidi na to mají čas, na to koukají, dělají si něco vedle, že jo, ale když už se koukají na video na YouTube, tak většinou spíš očekávají nějakou právě zeditovanou, prostříhanou, souvislou myšlenku, že jo, právě proto se to edituje, tak. Radko, bylo ti z některých her špatně? Ne, nebylo. Nehrál jsem jich ještě dost na to, aby mi bylo špatně, ale ani... v hrách, ve kterých třeba na Vivu, co jsme ještě v Bohemce zkoušeli, tak některým lidem se z toho už dělalo špatně, tak já jsem úplně bez problémů si tím prošel a ani jsem nestratil prostě jakoby sense of balance je český. Že nestratil si jakoby pojem o poloze ve své místnosti a rovnováhu. Že jsi byl zmatený tím, že jsi v jiném prostředí, než ve skutečnosti Takže na mě nemá VR vliv.
Nikdy jsem nebyl na lodi, ale pravděpodobně bych nebyl ani, neměl ani mozkovou nemoc, protože jako některý lidi na to byli fakt náchylní, že si to nasadili a když se jenom obraz pohnul, třeba se byli v nějakém robotovi a ten se otočil bez toho, aniž by se otočili oni a už skoro padli na zem, jo. No. Některý lidi jsou na to fakt hodně citliví, některý méně, ale třeba já vím, že jenom když se v Praze otevřel IMAX kino, že jo, tak tam taky některý lidi šli a pomalu se tam z toho pozvraceli, jo, a to bylo jenom IMAX, že jo, jo. Že to bylo jenom 3D a už to některý lidi nedávali. No, takže v tom VR to bude ještě pro některé horší a nebude to nutně úplně pro každýho, no, to, na to pozor. Ale co jsem teďka, Radku, chtěl říct, je hrozně vtipný, že já vždycky tady slyším ten ohňostroj, vždycky ten výbuch a vždycky tak o půl sekundy, o sekundu později, o to slyším od tebe. Takový vlastně tutu. No. Tu. To jsou fakt synchronizovaný, protože tady u nás to pouští Vietnamci. Mm. Jo, protože tady kousek je Sapa. Jasně. Tady je toho plno. A jako minulý rok, když jsem tady na Silvestra někdy takhle kolem tý sedmý večer přijížděl domů, tak jsem viděl prostě rodinku Vietnamců. Já, jak šla matka s otcem a tři děti ve věku tak 12 až 15 let a všichni měli takhle plný hrsti, prostě nachejtlí a běželi prostě dál. Jasně. No. A to mě rovnou přivádí k tomu, že tu byl komentář. Máte nějaké fireworks? No, asi ne, Radku, co? Hele, ne. Jelikož dneska slavíme s váma na streamu, bratři, tak... No, právě, oba moji bratři koupili, jak Jirka, tak Daniel, koupili, ale oboje jsou pro synovce právě, aby on si to užil, takže zítra budem u našich rodičů. A tam nebudem odpalovat rachejtle. Protože to se nesmí. Jo, no... Ne, to vlastně smí? No, jak jde, no. Kde, no? Jakdy. A jak před kým? Taky, že jo, nakonec. Ale to, no, s Radkem jsme si nedělali žádnou zásobu rachejtlí, protože jsme věděli, že budeme dělat silvestrovský livestream a ano. Tudíž slavíme tu s vámi a pro vás a vy slavíte a jako s námi případně, takže... nějakou zábavnou pyrotechniku je, řekněme, minimálně nezdravé pro věci, co jsou uvnitř jiného charakteru než zábavné pyrotechniky. Kdybyste chtěli, tak bych... Ne, to, co jsem neměl říkat, vy byste to určitě chtěli, ale chtěl jsem říct, že maximálně bych to mohl zapálit dýbovnici, kterou mám ještě z Airsoftu, ale hned mi bylo jasný, že to by hračky chtěli, abych ji tu zapálil a to já bych nechtěl, protože ono se to blbě dýchá. Myslím, že ten kocor by tam dlouho nevydržel. Jo, ten chudák kocor by tu jednak dlouho nevydržel, to je jedna věc. Jinak by se bál toho síčení, jak by to foukalo. Ale mohl bych si tady potom sednout v plynové masce ze softu, jak mám. Mám tady plynovou masku i s filtrem. Chrání proti sezákům. Když jsme byli na Airsoftu, někdo tam používá zmrcky slzný plyny, tak to fungovalo, to bylo dobré. A i proti některým chemickým zbraním by to fungovalo, proti biologickým už ne. To už bych chtěl trošku jinou protekci, než jenom dýchací masku, že jo? Ale jinak to docela dobrý na to, že to byla nějaká, tyjo, hrozně stará už jako plynová maska. Hlavně měla filtr na pravý straně, takže vždycky se nešlo mířit ze zbraní pro praváky, protože filtr bránil mít zapřený pořádně zbraň v rameni, no, ale to je jedno. Detail, takže fireworks, nope. Tak, ještě to pak tady máme, teda dál, ta. Senpai, notice me. Radku, něco kde jsi psal? Ježíš, kde? Nevíme co, no kde, on to píše tolik, že mi to někde přehlídá. Právě, já jako procházím ty komentáře od zhora dolů. No. Okolo jsou prostě zpívající holky a jeden kluk. A můžou to být i kluci. A nebo neidentifikovatelné pohlaví v případě některých japonských postaviček. Ano. Jako oni některý ty okolo lidi pohlaví nemají, jako jo. No, navíc, záměrně. Na druhou stranu některý mají, což je možná víc... jako disturbing. No. Tak jinak, chtěl jsem ještě říct, to tady hodím do chatu, snad se to už odešle. Máte to v popisku tady streamu. Pokud chcete nějakým způsobem hlasovat pro to, co chcete vidět ze her, které budeme hrát na tomto streamu, tady máte možnost ovlivnit náš výběr. Neříkáme, že se nutně podle toho budeme 100% řídit, ale hlasovat můžete pro hry svého srdce. Někteří lidé už tam hlasovali.
celkově 105, 106, ale ještě pořád můžete hlasovat, protože ještě chvíli to bude trvat, než se k hraní dostaneme, protože máme tady tu talk show část. Jo, tady otázka technická, Majku, jak myslíš, že se změní poměr na trhu Intel AMD po příchodu Zenu? No, co jsem se koukal, co zatím prosákly nějaké informace o Zen procesorech, tak částečně dohnali Intel ve výkonu, trochu i ve spotřebě, ale pořád to není úplně ono. A otázkou je, jaký nastaví ceny, podle zase informací, které už nějak jsou na světě, tak ty Zen procesory budou víceméně podobně drahé jako intelácké, takže ono se toho moc nezmění. Fanoušci AMDčka budou mít konečně procesory srovnatelný s podobnýma intelátskýma, ale Intel pořád je na tom přece trošku technologicky lépe, takže kdo ví, no. Jako nekoná se samozřejmě žádný zázrak typu, že najednou AMD procesory budou výkonnější než od Intelu, to fakt nehrozí. Tak. Tady je otázka, jak jste se poznali? Přes mail. Přes mail, ano, přiznali jsme se přes mail, ty. Ale to jsme taky někde říkali, že jo, tohleto. Jo, no. Ale já nevím, co bylo tvoje první video, co jsi viděl z Bohemia Gaming Castu. No, to já už člověče. A ty jsi pak někdy po chvíli po začátku Tartarus Castu psal na mail s nabídkou spolu, nebo výpomoci. Aha. Ten mail bych našel, jo? Já si jak křičkuju všechny. No tady. Jo, no, to je můj mail do Tartarus Castu, na to bylo dobrý. Já jsem říkal Tomášovi, hele, tenhle človíček nám chce pomoct. On, OK, tak ho berem. To bylo takový dobrý přijímač, no. Ale tak zase jsem se s tím mailem staral asi hodinu a půl, jsem s ním byl spokojený, to pozor. A uvedl jsem tam, rovnou jsem tam uvedl všechny informace. No. No jasně, ale byl jsi první, kdo napsal. Hlavně, no. No já měl dojem, že vy jste si tam totiž někdy v nějakém videu stěžovali, že je toho na vás moc, tak jsem hned poslal mail. To mám říkal, no. No, protože to tehdy já jsem, že jo, dokončil maturitu, a jednou jsem měl volno, jsem si řekl, hej, tak proč ne? Něco se přeučím. No, takže, jo. Takže naše spolupráce začala Tartarus Castu a díky tomu jsme si seznámili. Tak. A co pak tady ještě máme dál? Jo, tady někdo se ptal... Co máš za airsoft zbraně? Já jich mám několik pistolí, jmenovitě Colt 19, 11, Beretu, M9 nebo Beretta 92M. A potom Glocka 17, Sokoma. A to je vlastně teďka všechno. A jako primárku na airsoft jsem měl M4 v jedné z mnoha verzí. V některých videích na tady na kanále si ji mohl vidět. Tak. OK, takže to byla rychlá odpověď. A teď tady, co tady máme? Girls and Panzers seznamka, ano. Co je to RAM disk? Odpověď najdeš v sérii Tech Talk. Je to vůbec... Jo, moderátory jsem žádný neviděl, takže to jo, asi je žádný tu, je tu lasu. Jo, no. Tak nepsal dlouho. O, něco sem tam napíše. Co ozve, když je potřeba, to víš. A. Tak. A jo, potom tam byl ještě dotaz, někde víš, a ten jsem chtěl vzít, na ten jsem zapomněl, tam byl dotaz, kdy bude nějaký další prezentační video na Total War hru. No, doufám, že někdy stihnu to udělat v lednu, protože v lednu budu mít strašně moc školy, takže na kanál budu mít málo času. To mě rovnou dostává ještě k tomu, co teďka v nejbližší době budu na kanále chtít dělat za videa, tak to jsou rozhodně udělat další Tech Talk, protože už došly. Dělal jsem, strašně dlouho mi zabralo udělat ty dvě videa o UPSkách do Tech Talku, takže to je jedna věc, takže další Tech Talk video chci udělat. Potom bych chtěl udělat video o tom, jak vlastně funguje v základu u podnikatelů vlastně účetnictví, protože spousta lidí tady v České republice o tom má hodně takový zvláštní povědomí a myslí si, jak podnikatelé si můžou úplně všechno dát do nákladů a že nemusí platit DPH a já nevím co všechno, což jsou prostě strašný bludy. Takže tohle to video chci udělat, ale to mi opět zabere strašně moc času, to prostě vysvětlit od základu, jo, fakt jakoby lidem, kteří o tom vůbec nic neví, prostě říct všechny ty fakta k tomu, aby to bylo srozumitelné, to je zase video na dlouhý hodiny přípravy ho udělat a potom nahrát, než se to povede, to bude se hrůza, to už teďka z toho trnu. Potom to video o bateriích, nabíjení v praxi,
No a potom samozřejmě nějaký ty herní a podobný videa, ale ty jsou teďka přetočený, takže ty v lednu moc točit nebudu. Počítejte s tím, že od zítřka vám budou ještě tak měsíc vycházet videa z roku 2016, protože naštěstí jsem jich stihl udělat dost do zásoby. Protože jak říkám, v lednu bude na všechno málo času kvůli škole, takže já. 100 lidí kouká. Jus 2 teda. Super. V píku tady už bylo dokonce něco kolem 110, jsem chvíli koukal, nebo co takovýho jsem tam zahlíd. Co, Majku, říkáš na hru Total War Arena? O tom jsem se už takhle několikrát bavil, mně se ta hra moc nelíbí. Není to pro mě Total War, je to moc zjednodušený. Teda hrál jsem to, pravda, před rokem. Je, donate, děkujeme. Smajo, 2381, donate 0, 250 korun, moc mu děkujeme, PF 2017. Vážíme si toho. Taky se tady dostaneme na tom streamu k tomu, že budeme říkat nějaký finanční výsledky tady našeho kanálu. A samozřejmě poděkujeme ještě jednou všem donatorům, kteří nám v tomhletom roce nějaké ty částky poslali. K tomu se dostaneme. Nesmíme na to Radku zapomenout, důležitý, musím si to někde napsat. Rychle, že je toho moc, co dneska tady mám připravené. Já jsem mám tady vedoucení v dalším tabu. Mluvil jsem o Total War aréně. Hrál jsem ten před rokem a něco, takže ta hra se mohla strašně od té doby změnit, takže nemám aktuální informace. Tehdy, když jsem ji hrál, přišla mi oproti normálním Total Waru moc zjednodušená a proto se mi nelíbila. To je jakoby tak nějaká taktická hloubka tam rozhodně byla, to rozhodně, ale až moc jakoby nerealistický, moc zjednodušený pro ten svížnější gameplay mi to přišlo, a takže z toho důvodu mě se to tehdy nelíbilo. Tak a... Na Assassin's Creed Movie bych šel. Ale nevím kdy. Protože před Silvestrem jsem se nedostal a po Silvestru pravděpodobně až druhý týden v lednu budu mít čas. Takže do té doby snad ho ještě budu dávat v kně, protože ty český kina to je 14 dní a dost. Nazdar. Uncharted Movie ani nevím, že má být Coming Soon Movie Trailers. To vypadá, že jenom, že to jsou fan-made věci. Takže to nic. Takže Assassin's Creed, všichni říkají, že je to shit. Já jako o toho nečekám nic super extra famózního, takže i když to bude shit, tak pro mě to bude OK. A Uncharted, nevím. Zahraju si Uncharted 4, hrál jsem původní jedničku Drake's Fortune na PlayStation 3, a teď s tou PlayStation 4 jsem dostal Uncharted 4, takže na to se taky podívám někdy v budoucnu. Tak, hele, a teďka teda už vezmeme jenom poslední dotazy, které tady ještě se objevily, a pohneme se teda dál, jinak bychom tady zůstali do nekonečna. A chceme dneska taky jestli teda ještě něco zahrát. Takže, dotaz, kdy se objeví nějaký názor na výkon sestavy, který tady někdo psal do TechTalku, až si ten komentář přečtu. Nevím, zatím jsem to neviděl. V jaké hře mám nahráno nejvíce času? Radka se ptát nemusím. To je dobrý. No, netuším. Já nevím. Buď to bude Silent Hunter 4. Nebo, no, možná spíš Arma 2. Nebo OpenTTD. Já nevím. Já nevím. Fakt netuším. Hrál jsem toho hodně. Já jsem si docela jistý, v který hře je to na počítači a v který hře je to na PlayStationu. Tak můžeš říct, to bude rychlý. Na počítači to bude s největší pravděpodobností League of Legends. Na PlayStationu to určitě bude Gran Turismo 4. A já mám teda 4. Může to být WoWko, OpenTTD, Silent Hunter 4, jo, jsem, no 5, Medieval 2 Total War, tam jsem nahrál rozhodně víc než v Roomu jedničce. No a potom jo, možná WoWko to u mě bude na prvním místě. To WoWko právě taky si tak jako říkám, to je takový hrozně odhadem, jaký vím, že jsem s tom strávil x stovek, ne tisíc hodin času, že jo, ale... Jo, bude to WoWko, protože tam mám na hlavní postavě nahráno tolik, co v LoLku, no. Jasný, no. Tam mám 101 dní už. Takže u mě, kdo ví, u Radka, je to jasné. Výborně. Dotaz, jestli obecně horší odezva ping v online hrách pod Windows 10? Obecně ne. Windows si s tím nemají co dělat, jde o to, kolik ti tam běží programu na pozadí, kolik z nich používá internet. Podle toho se ti potom může odvíjet ping. Já můžu říct ping za sebe. Na Windows 7 přibližně se stejnýma programama běžícíma v pozadí jsem v LoLku měl přibližně 20... 25 ping,
s Windows 10 s přibližně těma samýma programama běžícíma v pozadí mám v louku ping 20-25. Že ne, vliv to nemá. Ano, na tuto konkrétní aplikaci. Proč to říct jednoduše, když to jde komplikovaně, větě, Radko? No samozřejmě, samozřejmě. Dobrý, takže my se teda přesuneme k Geek Talku, ale ještě předtím já musím doříct ty svoje dárky, že jo? Furt se k tomu nedostali, protože padaly dotazy. Takže moje dárky, jej. Co jsem dostal? Dostal jsem novou peněženku. Super věc, protože ta moje stará už začala rozpadat, protože se do ní snažil narvat stále víc a víc karet, protože karty ke všemu byly potřeba. Karty. Ano, všude jsem šli množit karty, takže se mi to nějak tak šlo rozpadat. No a potom, co? No, moje rodina to se mnou jako obvykle neměla jednoduchý, protože to, co já si chci koupit, jako to, co já chci, ještě nevyšlo. Takže nemohli mi to dát pod stromeček, takže jsem dostal jako nějakou finanční hotovost. Já jsem samozřejmě taky kupoval rodině nějaký dárky, tak jsme si tak nějak vyměnili dárky v podobné finanční hodnotě. Což je fajn. A protože si člověk někdy, když někoho obdaruje fakt něčím jako takovým třeba řeknu, jako může to být pěkný dárek, může se mu líbit, ale když jako je vysloveně levnej, tak má někdy takový blbej pocit, jakože třeba od něj potom dostane něco fakt drahýho, tak je to takový jako jako nepříjemný, takže ale tenhle rok to tak nějak jako vyšlo. Že se nikdo nemusel cítit nějak jako špatně. No a tudíž, co jsem ještě, já spoustu oblečení, co jsem potřeboval, to jsem dostal. A jinak ani nevím. Nějaký ty knihy, ano, knihy ty jsou důležitý, přidat do knihovničky, že se k ním jednoho dne dostanu, že budu mít zase čas. Ale přes Vánoce jsem přečetl jednu knížku, to jsem rád, jsem aspoň stihl. No, takže, jo, ode mě dárky asi takhle. Já jsem si hlavně dal ten dárek před Vánoci, tu UPSku, ze který jsem měl radost, takže to bylo taky dobrý. No, takže, dobrý, přesuneme se teda ke Geek Talku, takže teďka na chvilku můžete zastavit svoje dotazy na nás, protože stejně na ně nebudeme reagovat, protože teďka budeme mluvit o jiných věcech. Samozřejmě pište, komentujte, ale jak říkám, naše reakce teďka budou trošku poskromnější. A já si musím otevřít všechny ty. Ano, musíš si otevřít všechny Geek Talky. No a my se teďka na ně teda podíváme, takže teďka tady dáme dohromady Geek Talk část.